Ahoj, ahoj, tak vítejte na mém talku o nové OpenSUSE CDNC a taky tam pokryju snad trošku situaci s našima mirrorama. Něco malinko o mě, jsem Luboš Kocman a dělám pro SUSE už asi 5. rokem remote tady z Mikulova. Z začátku jsem dělal v Německu a asi 3 roky zpátky jsme se přestěhovali. Jsem strašně rád, že můžu říct, že tenhle rok jsme se strašně moc zlepšili, co se týče dostupnosti vlastně OpenSUSE, obzvlášť v zemích mimo Evropu. Máme nový mirror v Albánii, máme nový mirror v Brazílii pro celou Jižní Ameriku a vlastně na Mauriciu i pro Jižní Afriku, protože dřív to bylo fakt strašné. Lidi to tahali z Německa, ta latence tam byla šílená. Teď se to o hodně zlepšilo a asi 2 poslední měsíce, 3 měsíce, máme už i novou sponzorovanou CDNku od Fastly, která nám zlepšila hrozně moc latenci právě v zemích, kde nemáme mirrory. Obzvlášť u toho, když musíte sebrat ani 100 malých souborů s někama, tak tam je to nejviditelnější. Zhruba 5x kratší latence a obecně jako ten download speed se obecně zlepšil asi o 20%. Tak podívejme se, co se všechno zlepšilo tenhle rok. Jak jsem říkal, máme ten mirror v Brazílii, to byla velká věc, protože tam šlo strašně moc stížností interně, tam máme asi 4-5 lidí, co se tomu věnovali. Našli jsme sponzory, tuším, na místní, to nebyla univerzita, nějaká místní firma. Měli jsme problém, že v Brazílii má SUSE strašně malý kancel, tam není kam dát server. A nakonec jsme tam se s někým domluvili, máme to kompletně sponzorované, což je skvělé. Máme teď mirror v Albánii díky Open Labs Hackerspaceu. Jinak všechny tady ty videa, všechny ty paragrafy, co vidíte na tom slajdu, tak tam je, jestli budete mít prezentaci, je tam link na YouTube videa z OpenSUSE konference 2023. Takže když dáte něco jako OpenSUSE konference 2023 mirror do YouTube, tak to všechno najdete. Jo? Takže ta Albánie, to je taky fajn, protože ta oblast, zase je to prostě východně od nás, tam de facto to pokrytí nebylo taky moc dobré. Tam CDNka pomáhá hodně taky. A ten Mauritius. Myslím si, že je tam lokální firma, co se snaží být i náš partner, takže tam je samozřejmě zájem, aby veškeré naše produkty, ať už komunitní nebo tak, byly dobře dostupné. Již udělal krásný talk na OpenSUSE konferenci, zase koukněte na to. No a teď ta CDNka, vlastně to hlavní pro nás. Dirk Miller poslední asi půl rok se snažil sehnat sponzorovanou CDNku, tak aby jsme museli nic platit. Máme tam nějaký budget, samozřejmě omezená bandwidth, co můžeme dělat. Proto jsme se rozhodli hodně poskytovat hlavně ty malé soubory. Případně data, co nejsou zmirorovaná na mirorech, tak aby jsme nezahlcovali tu hlavní redirector proxy. A o tom se dozvíte na dalších slajdech. Tak proč vlastně co potřebujeme? Proč vlastně potřebujeme tu CDNku? Jak říkám, máme nějaké země, kde nejsou mirory. Když se podíváte na Fastly, to je vlastně mapa, kde oni mají mirory, tak oni jsou prostě všude. Vidíte, že to není jenom Evropa, ale prostě snažíme se pokryt i Ameriky. Jižní Amerika byl velký problém, jak už jsem zmínil, máme tam vlastně jeden mirror akorát momentálně. Teď je to lepší i Austrálie. Borci používali většinou nějakou domácí cache, což vám pomůže jednou, když nemáte nějakou farmu, tak tam nějaké velké zlepšení neuvidíte, protože stejně jednou ty data z někam stáhnout musíte. Takže nám to hodně pomohlo. Tam, kde nejsou mirory, tak fakt vidíte minimálně o 20% zlepšení. Netaháte všechno z Německa, případně zprava. A potom takový velký problém, co my řešíme. Tumbleweed může mít nový build nebo nový snapshot každý den. To je prostě spoustu gigabajtů dat. A máme strašně moc userů, co chcou mít všechno latest, greatest. A máme takový problém, že když se vybuildí nový image a všechno, publikuje se to na náš hlavní download server, tak se to všichni tahají stama, než je to na mirrorech. Ty mirrory prostě pár hodin trvá, než to natáhnou a když všichni uživatelé začnou tát z toho hlavního, nebo požádáme mirror cache, dobře, tak z té hlavní download proxy, tak je to prostě zahlcené a ty mirrory potom musí bojovat opravdu o ten trafik, aby vůbec natáhli ty data, aby potom mohli offloadnout trošku ten trafik z těch hlavních serverů. A to je velký problém. No a teď ta CDNka nám právě pomáhá s tím, že můžeme, že vlastně cacheujeme ty soubory, co ještě ty mirrory nenatáhly. Takže tam nám to hodně pomáhá a potom samozřejmě ty mirrory mají rychlejší přístup k tomu našemu download serveru a můžou synkovat ty data rychleji. A další problém je, docela teď rosteme na popularitě díky jistým událostem třeba s CentOSem a tak. A ty naše redirector proxy prostě, nebo redirect proxy mají taky nějaké limity, prostě kolik dokážou zpracovat requestů. A tady tohle nám pomáhá offloadovat i ty requesty, což je super.
Jak si to povolit na systému? Řekněme, že máte OpenSUSE, Leap, Tumbleweed, MicroS, funguje to všude. Já jsem vytvořil balíček OpenSUSE Repos, který používá vlastně RIS, je to vlastně Repository Index Service, což je feature Zipru. Představte si, že máte nějaké XML, co je template pro seznam repozitářů. A ten Zipr umí expandovat proměnné, všechno možné a přidat, odebrat repozitář není už věc, že máte spoustu malých souborů v nějakým etc Zipr repos D, ale prostě máte jedno XML, které já dokážu updateovat, dokážu jednoduše přidat repozitář, odebrat při migraci, dokážu prostě, mám tam, jako, že hezky se mi s tím manipuluje, jako řekněme správci těch repozitářů. Dokážu lidi přemigrovat jednoduše na nové repozitáře, když něco dropneme, přejmenujeme repozitář, nemusím někde sedem něco nahrazovat po systémech, odhadovat, jestli si to člověk nepřejmenoval. A fakt to zjednodušuje práci s repozitářem, aspoň z toho člověka, co definuje, z pohledu toho člověka, co definuje ty repozitáře. No a vlastně, co bylo nejjednodušší, je prostě by default tam zvolit CDN OpenSUSE.org jako výchozí prostě destinaci, s kama se ty repozitáře berou. Takže když si nainstalujete tenhle balíček, tak vám nahradí vlastně systémové repozitáře s těma repozitářema, co spravuje Zipr, a už používáte CDNku. Takže stačí nainstalovat a můžete hnedka CDNko používat. Používáme, myslím, by default HTTP, protože se odkazujeme na některé servery, nebo jakože máme spoustu mirrorů, na které redirektujeme z té CDNky pro velké soubory, a oni třeba úplně nemají dobře nastavené SSL, tak radši používáme HTTP, tak aby jsme zbytečně o tady tyhle mirrory nepřišli. Ale chceme to spravit samozřejmě, těch mirrorů není moc, ale prostě pomáhá, když používáme momentálně HTTP. Jo, takže stačí nainstalovat tenhle balíček a už valíte. Když chcete udělat rollback, odinstalovat, a samozřejmě on neodstraní žádné aktuální repozitáře, jenom přejmenuje soubory jako RPM safe, takže je pořád na systému máte, jenom je potom musíte manuálně přejmenovat. Je to na Gitu, jestli se chcete podívat, jestli mi chcete pomoct přidat nějaké repozitáře, budu rád. Tak, jo, na News OpenSUSE.org je o tom docela hezký článek. Tak jak vlastně používám to novou CDNku? Já už jsem to zmínil. Momentálně není povolená by default, to znamená, že když se nestáte OpenSUSE, tak ji nepoužíváte. Pro spoustu uživatelů si myslím, obzvlášť u nás, kde máme asi 5 veřejných mirrorů, tak může být výhodnější tu CDN nepoužívat, protože co se stane, jak říkám, máme nový tumbleweed build de facto každý den, pokud máte někde prostě je tam expirovaná cache, tak vám to přidá na latenci. Jo? Musíte se zeptat, tam mám soubor, nemám, a potom to teprve třeba natáhnete z nějakého místního repozitáře. Takže pokud třeba používáte Tumbleweed, jste v Česku, tak si myslím, že to není úplně dobrá volba. Já to používám, ale spíš z toho experimentálního pohledu, že chci vidět, jakou zkušenost mají ti uživatelé. Ale myslím si, že budete mít lepší život, nebo rychlejší život trošku, když momentálně v Česku tu CDNku používat nebudete. A nejvíc z těch download requestů za minulý týden jsem se díval, že to používá Jižní Amerika, Afrika a Severní Amerika, kde prostě v Americe taky těch mirrorů moc nemáme, myslím si, že tak v kanclu, v provu, a to je všechno. Takže tam naopak tu CDN extrémně doporučuju. A jak jsem říkal, i pro Česko, když teda použijete download OpenSUSE.org, CDN OpenSUSE.org, tak tam budou soubory, které nemáte na mirrorech. Takže v tomhle případě chcete třeba latest tumbleweed image, prostě není dostupný v Česku, tak z té CDNky tam ho určitě mít budete, nebo minimálně až se to nakešuje, takže stačí jeden download request a je to. Teda používáme to primárně na malé soubory, kde si myslím, že tu latenci ten člověk prostě v zemi, kde není mirror, prostě ocení nejvíc, jo, že bude zkrácená. A kdybychom chtěli nahradit kompletně tu naši vlastně infrastrukturu s mirror cache. Mirror cache je vlastně taková cache service, která akorát si ukládá informace o tom, kde jsou soubory uložené, na jakém mirroru a tak. Tak kdybychom to chtěli nahradit, což je tam proteče zhruba 1,5 terabajtu za hodinu, tak by nás to vycházelo kolem 6000 euro, myslím, měsíčně. A na to, že jsme komunitní projekt a momentálně máme všechno sponzorované od Fastly, tak je to docela nákladná položka pro nás. Takže vlastně momentálně chceme používat obě dvě věci paralelně. Máme z toho i pár benefitů, včetně když je na CDN outage, tak pořád máme ty mirrory. A jak jsem zmínil, OpenSUSE používá Mirror Cache, to je projekt od Andryho Nikitina a ještě jeden člověk na tom u nás dělá, Alexandru, jo. A je to teda redirektor a ukládá si prostě v cache lokaci souboru, kde jsou, na kterém mirroru a tak. A když použijete download OpenSUSE.org, což je výchozí vlastně server pro veškeré repozitáře, když se nainstalujete OpenSUSE, případně software OpenSUSE.org, kde můžete vyhledávat jednoduše balíčky mimo distribuci, z OBSka,
tak tady tyhle použijem Mirror Cache automaticky vám nabídnou pro ten daný soubor nejrychlejší mirror ve vaší lokalitě. Jak jsem říkal, a ve spoustě případů, obzvlášť v Česku, bude asi lepší ho nepoužívat, to CDNko. A tak se podíváme trošku na nějaký trafik. A vidíte, že tam se začalo experimentovat někdy v druhé polovině července. Dirk Miller to oznámil a nějakých pár lidí to začalo používat, zkoušeli to. 31. července jsme udělali článek, zkuste to, udělali jsme tady ten balíček, co vám to povolí, a vidíte, že od té doby ta adaptace tak nějak jako rostla, což jsem moc rád. Jak říkám, většinou to budou země mimo Evropu. V Evropě si myslím, že máme dobré pokrytí díky univerzitám a tak. A tady vidíte v počtu requestů na malé nebo na soubory obecně, tak vidíte, že nejvíc jich do 100 kilobajtů. Což odpovídá s tím, co jsem říkal. My se snažíme řešit latenci právě u toho případu, kde fetchujete spoustu malých souborů. Když už taháte jeden velký, tak tam už to tak nezachráníme na instalaci, kde se instaluje 600 balíků. Ale jo, no a případně teda u těch větších souborů je to tam, kde ještě to nemají natáhné mirory, ale vidíte, že v porovnání s tím počtem requestů je to fakt zanedbatelné. A tak nějak kolik toho proteče denně. Zajímavé je podívat se na MISIS, to je vlastně... Máme jich tam asi 705 tisíc za den, pokud se nepletu. Jo. A to je vlastně případ, kde člověk si chce fetchnout nějaký soubor, ale už je vyexpirovaná cache, typicky nějaký balíček na Tumbleweedu, co už není v repozitáři. A potom vás musíme odkázat teda na ten hlavní redirektor, což je docela špatný. A taková věc, co bych tady chtěl zmínit, já to používám doma, mám vlastní mirror a myslím si, že je strašně jednoduché si to rozběhat. Samozřejmě já to používám zejména kvůli imidžům, protože se mě přes noc prostě natáhnou poslední imidže a pak si můžu stáhnout během jedné minuty. Ale vzhledem k tomu, že máme v Česku 5 mirrorů, možná nemusíte mít ke každému úplně ideální linku. A s tím, že vám stačí asi 40 nebo 60 giga na to, abyste se stali veřejným mirrorem, tak je to docela zajímavá možnost. Nepotřebujete nějaký šíleně velký terový disk, já mám doma 2 terový a mirroruju de facto všechny naše produkty pro Intel a ARM. Nemám s tím problémy, včetně imidžů. Udělal jsem kvůli tomu vlastně jeden kontejner, který si třeba, jestli máte doma Leap Micro nebo MicroS, tak se stačí stáhnout a on automaticky spustí rsync a potom se každou noc nějak náhodnou dobu, ta náhodná doba je důležitá, protože kdyby to používalo 1000 lidí ve stejnou dobu, tak to není dobrý, tak začne prostě synkovat ty repozitáře. No. Pokud vás zajímá jenom RPMka, tak se bavíme v desítkách gigabajtů. Když nechcete image jsou prostě největší nářez. Jo, a sežere to zhruba 2 tera na trafiku a měsíčně, pokud byste byl veřejný mirror, takže to je jedna věc, co si musíte uvědomit. A další možnost je používat vlastní proxy cache, to používají kluci v Austrálii, vlastně o nich to je, myslím, William Brown to udělal. Máte kontejner, který prostě, že uděláte download request, on se to nakešuje a potom, kdybyste z té stejné domácnosti nebo sítě udělat další, tak už to netaháte z toho mirroru, ale od sebe. Což je zajímavá alternativa, mě to neřeší problém, protože já ten image potřebuji typicky stáhnout vždycky jednou, takže pro mě ten mirror je zajímavější. Za noc se mě to vždycky celé synchronizuje, takže přes den nějak necítím, že bych byl omezený na svoji lince. A to je vlastně de facto všechno k tomu talku. Pro mě bylo důležité vám zmínit, že máme nějakou CDNku, říct, co jsme udělali za nové mirrory, a že možná u nás ta CDNka není úplně nejvýhodnější. A chtěl bych vám říct, že OpenSUSE projekt hledá vlastně nové logo. A máme ty do 22. prostě otevřenou soutěž s tím, že můžete navrhnout logo, dát nám ho na Wiki, zapojit se do soutěže, ten, koho nakonec vybereme. A aktuální logo je taky pořád jakože v soutěži, takže je možné, že se třeba nezmění, ale doufám, že se změní, protože už jsme ho neměnili docela dlouho. SUSE už ho změnilo, myslím, dvakrát do té doby, co my jsme vytvořili to původní OpenSUSE logo. A ten, koho vybereme, tak potom dostane nějaký hezký mystery box z OpenSUSE. Takže za mě, jestli máte doma nějaké teenagery, které baví grafika, nebo jestli vás baví grafika a design, zkuste to. Jsou tam jako hodně jednoduché návrhy, jsou tam i komplexnější. A mimo OpenSUSE logo je tam vlastně ještě logo pro 4 distribuce, myslím včetně Leapu. Máme nové logo pro Aeon. A by the way, všechny stickery k našim distribucím můžete dostat u nás na stánku. Takže jestli nemáte na laptopu našeho OpenSUSE loga, tak určitě se tam stavte. A já jsem schválně pozdržel výtisk těch distribucí, co jsou plánované měnit, tak ty budou snad na nějaké příští konferenci. Ale jak říkám, jestli máte doma děcka, co je baví grafika, určitě si na to můžou sednout. Myslím si, že kreativitě se nekladou meze. Povídej, Miro. Měl bych dopas. Ta CDNka, ty mirory, to je jako
Počkej, teď se bavíš o domácím mirroru, nebo o... Obecně. OK. Ale je to vlastně jako nejdražší věc, protože prostě vytváříš infrastrukturu. Jasně, jasně. No. Nepřemýšleli jste o nějakém jiném řešení, jako třeba IPFS, nebo... Interplanetary. Interplanetary systém, nebo teď nově Richard Hughes udělal ten passing na kešování. Takže jako jít tady touhle cestou. Popravdě dva lidi, co se tomu fakt věnují, ten Alexandru, který tady dneska není, jinak je v Praze, původně z Brazílie, a Andrej Nikitin z našeho IT fakt řeší jenom ten Mirror Cache. To je původně projekt od nás, předtím s ním Mirror Brain, oni to postavili nad tím, pozměnili. Momentálně o ničem takovém nevím. Já vím, že na Hackweeku já jsem řešil ten domácí Mirror, kolega William Brown si dělal tu proxy a de facto tak vznikly ty image, že jsme měli týden nějaké práce a měli jsme nějaké cool věci doma s NASem. Ale nic takového, jakože když něco navrhneš, možná by to bylo zajímavé, nebo začít tu diskuzi, ale momentálně pro mě doma je use case mít vždycky poslední image, abych na ně nečekal, když ráno zapnu počítač. Takže mně to funguje dobře. Nemám to veřejně, protože nemám tak dobrou linku a myslím si, že by mě potom omezovalo dost ten upload, který mám docela mizerní. Takže pro mě to není use case, ale věřím, že pro někoho by to mohlo být. Jasně, jasně. Tam to řešíme tím fast, no. To jsou velký poplatky, protože tam prostě budget, ty části tam jsou ještě jako mnohem větší. U nás by to bylo 6000 euro. Ty uživatelé, kde jsou jako místní, ale jako vlastně, my jsme třeba o tom přemýšleli v Kopru, že bychom to implementovali, a tam jde o to, že vlastně, když chceš IPFS jako dát jako do těch projektů, který to stavuje, tak musíš do každého. Podporu pro IPFS, takže vlastně jsem si říkal, že jim bylo mnohem jako lepší udělat vlastně ten base work. Jasně. A dostat podporu pro IPFS do libcurl, do Python. Rozumím, rozumím. Kde by to pak bylo jako transparentní. A ty to nemusíš řešit na úrovni projektu, že? Jasně. A potom pak samozřejmě ještě jako zkusit skálovací věc, protože když jsem se díval na IPFS, tak vlastně myslím, že lidi z Gentoo s tím zkoušeli. Nekoukal jsem na to, ale jak jsi zmínil Copper, tak jenom do poznámky, tady máme ještě repozitories, což jsou OBSkové repozitáře a ty se dají mirrorovat taky jednoduše. Jo. De facto je to jeden rsync, který spustí s parametrama, když se pojáte na ten můj mirror nebo na tu proxy cache, nebo ještě lépe na ten na to howto, tak tam je jak. Je to jako zajímavá alternativa. Já se jenom bojím, že vlastně teď si zahráváme s CDNkem a zároveň máme ty nějak mirrory. Nerad bych zkazil tu situaci, protože máme momentálně 100 mirrorů. Když jsme šli jenom do CDN, tak o ně třeba přijdeme. A nerad bych prostě, aby třeba někdo jako připlnil nějakou experimentální věc, která se třeba pak upne. A zhoršíme si tím availabilitu, protože momentálně roste. Takže když to bude paralelně něco jako dodatečného, tak by to bylo dobré, náhrady bych se hodně bál. To není úplně náhrada. No jasně, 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 jasně. Základní jako vlastně kodovací práce, tak to je podle mě nejdřív za dva roky. Každý rok máme nějaký hackweek, máme lidi, co baví mirrory, když se to nějak víc propaguje, dojde na mailing list nějaká zpráva, tak si myslím, že se lidi můžou chytnout a můžou si s tím hrát doma. Mě osobně to zajímá. Takže tak. No. Dobré, tak jo, ještě nějaké další otázky, chlapi? Ty jsi říkal, že není v podstatě dobré používat CDN u nás. Já ji používám třeba. Je to vyloženě jako kvůli rychlosti? Ne. Že se ta celá těž prostě rozhodí. Dívej, Co je ten důvod, proč? Jinak když bych dal já Zipper LR, tak já ji používám. Nemyslím si, že je to nějak, jo, tady vidíte, jo, když dám pomlčka U, tuším, tak mě to dá repozitáře, takže já používám CDN OpenSUSE.org. Takže i kdybyste si jenom chtěli vyzkoušet, stačí nahradit to repo, když nechcete instalovat ten balíček, to je fakt jednoduché. A když bych dal, dívej, sudo Zipper clean all, jo, teď to bude chtít heslo, OK. Heslo je 8 hvězdiček. Zipper ref. Tak jenom jakože ono to není pomalé, jo? Já nevím teda, jak to bude na té místní síti. To se mi moc nezdá. A jo, pomlčka S. Jasně, servisy. Tak jako je to rychle. A když bych dal něco nainstalovat, tak je to fajn. Nevím, mám tady něco.
co nemám. Mně nedává smysl to nedoporučovat. Ne, problém je v tom, jsi tam blvý user a chceš být to latest greatest a bude se ti stávat ve spoustě případů, že budeš chtít stáhnout balíček, který je v cache, ale prostě už je vyexpirovaný, reálně už je novější kopie a v tom případě se ti stane to, že ty se dotážeš CDNky, CDNka ti řekne, já to nemám a stejně ti odkáže na nějaký mirror. A když by si třeba dal plácnu tady muni napřímo, tak se ti nestane ten vyexpirovaný případ, jo? Protože ona ta CDN, když na ty velké soubory se samozřejmě snaží odkazovat taky na mirror, jo? A ne na ten hlavní download server. Takže vlastně ty dostaneš nějaký hop navíc, který bys tam normálně neměl, kdybys používal ten mirror jako... Já si myslím, že ideálně je to fakt, když máš nespolehlivý mirror, je dole prostě, nebo bývá spuštěný v noci, plácnu, cokoliv, nebo je hodně pozadu, tak pak bych tu CDNku asi používal, ale když máš, kde máš blízkosti nějaký mirror, který je up to date, refreshovaný každý den, tak bych radši používal to napřímo, protože prostě ti to nebude stávat, že budeš zkoušet stávat věci, co už prostě jsou zastaralé. Tam ušetříš, to je celé. Jinak tě to stejně podle mě odkáže na nějaký místní mirror, jo? Tak to je jediný důvod. Neříkám, že to nemáte požádat, to používám, jenom si myslím, že to může být rychlejší, když budeš na tom mirroru napřímo, no. A takže tak, no. Ještě nějaké dotazy? Ne, super, ale každopádně, kdybyste jeli třeba někam na Mauritius nebo tak, tak určitě si nestát OpenSUSE repos, budete tam mít lepší, jo? Tak oni mají teď místní mirror, ale jak říkám, já... Zvažte to, ať to netaháte někde z Německa. Dobrý, tak jo, děkuju moc.